Takže jak vidíte lidičky, já už odcházím z charity. Každopádně bych chtěl strašně moc poděkovat pracovníkům, kteří se mě tak krásně postarali, za ty krásné dárky, za ten recepty romský, který jsem dostal, knížku, ten balíček. No a já pokračuju dál a to jedu do Mansdorfu, ale to uvidíte v 6. díle, takže nezapomeňte se na to podívat. Takže já teďka ukončím 5. díl a jedu točit 6. Tak čau. Jsem tady v Mansdorfu u rodiny Hučkový, které dneska jdu dělat překvapení. Takže já jdu zavolat, že jsem tady a jdu plně dolů. Docela mám stresy, protože jsem tady ještě z toho 5. dílu. Prosím. Dobrý den, tady Petr Gujda u telefonu. Dobrý. Ano, tak. Jsem tady dole. Jo, super, tak vás čekám. Zatím. To bude. Na mě jdu úplně stresy. Já potřebuji na záchod, jenom jí si lehnout už. Tak jdem na to. Takže já jdu na to a snad jsou doma. Dobrý den, tak jsem tady u vás na místě. Jsem ráda, že jsi přijal. Super, tak jdu dál. Můžu pojďte dál, jo. Super, pojďte dál. Tak ahoj lidi, zdravím vás. Ahojte dětičky. Takže která je ta Lejla? Ahoj Lejla. Lejla, ahoj. Ahoj, já jsem Péťa. Já jsem Daniel. Těší mě. Super, tak děkuju. Citronky, zase citronky mám tady. Vidíte to, se to oplatilo. Opět citronky. Tak jdeme na to. No, tak já jsem teda, už mám dorazil z Teplic. Já jsem tady točil 5. díl, tak jsem to rovnou vzal i k vám. No a chci se zeptat vlastně, proč jste mě chtěli pozvat k vám domů. Tak my jsme si tě pozvali, protože tě máme rádi. Rádi posloucháme tvé písničky, že jo? A aby si nám tady zahrál, to je super, zároveň zaruju. Lejla, veď Lejlo. Já už jsem dělal i písničku vlastně, že jo? Na přání 2 písničky, tady. Přítelovi, manželovi a holce vaši. Takže já se chci zeptat, protože já jsem si vybral vás jako rodinu, kterou pojedu. A chtěl bych se zeptat, co se vlastně vůbec stalo Lejle, že? Tak vlastně chudák. No tak vlastně Lejla, když se narodila, tak ji vlastně vůbec nic nebylo, ona byla úplně zdravý miminko. Ale pak, když jí byly vlastně 4 měsíce, tak prostě začala mít takový divný tiky. A my jsme mysleli, že miminka má lékavý reflexy, takže to má vlastně to. No ale máma říkala furt jako, že ne, že tam je něco špatně, a jdu teda k doktorce, tak jsem šla. No a tam se vlastně potvrdilo, že holka má epilepsii a vlastně těžkou mentální retardaci a všelijaký postižení takový kombinovaný, čemu já ani nerozumím. No a takže jsme vlastně jeli do Prahy, do Novosice, tam jsme byli měsíc v Krči. No a tam se nepřišlo vlastně z čeho to má. Jo, tam vlastně dávali, jako se obraceli k tomu, že vlastně ona byla císařem, protože měla omotaný pupečník, takže vlastně jí nedocházelo tolik kyslíku, kolik mělo. No, proto vlastně takhle zůstala. No a poprvé, když nám doktorka vlastně řekla, že máme vlastně nemocné dítě, že nikdy v životě chodit nebude a že ani neslyší. No, takže jsme z toho jako byli hotoví. No, pak se narodil kluk a holka vlastně viděla, že se plazí, takže to začala dělat po něm. Jo, takže já si myslím, jako, že to umí dost na to, kolik nám jako říkali, že nebude dělat nic a tak. Takže... A děti další prostě dali jako očkovat nebo něco? Dali jste nějaké očkovat nebo... Ne, tak děti mají vlastně základní očkování, jenom to, co mají. Ale vlastně tím, že vlastně ty rotaviry, nebo jak se tomu říká, ty něchci, co jsme dali Lejle, ty byly vlastně zdarma, jako zkušební. Já jsem nevěděla, že jo, co to je, tak první dítě. Takže jsme jí to vlastně dali, no a takhle to potom dopadlo. A vaši rodiny taky to má někdo tak? Ne, právě že nikdo. To takhle máme jenom já. No, protože vlastně brácha potom asi 5 let po mně švagrová čekala holčičku a jim paní doktorka taky nabízela tu injekci, ale on ji odmítl, protože se zeptal na ty nežádoucí účinky a ona mu je všechny řekla, mě ne.
Jasně, jemu to řekla, ale ne. No. Kdyby vám to řekla, Tak bych jí to určitě nedala. Ještě bych se chtěl zeptat vlastně, jak doprovázíte jako Leilu do školy? No tak my ji vozíme auta, vlastně ona teď chodí do 5. třídy už, ale chodí jenom na 2 hodiny. To má nějakou speciální školu? Jo, speciální. Chodí na 2 hodiny teda každý den, ve středu má teda 3 hodiny. Jo, jako řekla bych dobrý, akorát když se ráno nechce stávat, ona je strašně nervózní. No, takže asi tak. No jistě, ale když se do školy nejde, tak je jako první vzoru. A známky teda všechno v pohodě? No známky, tak ona má písemné hodnocení. Jasně, písemné hodnocení. No jinak strašně ráda chodí do bazénu. Jako to je ryba ve vodě. Strašně moc miluje vodu. A možná by to, že to jako říká se, jako, že voda pomáhá na slástu, no, ale... Jo, my si chodíme do výhřivky, to. Viď? Její oblíbené jídlo? Hranolky a bramburky. A strašně má ráda kolu. OK. Leila, co mám? Bramburky. Aha. Mám tady bramburky. To má jako, že chce, nebo? Ne, jí to tam burko dává. Potom jo. Dobrý den! Tak já jsem se přišla podívat na Petagoidu. Já jsem matka, Monika, děkuji. Těším, až mi pan Gujda zahraje hezky. Mně se líbí všechny. Ano. Všechny se mi líbí. Ano. Takže první písnička od Laskopent, jo? Hezký teda. Takový těžký písně hned na mě ze začátku, hned z výstřelu. Tak jo no. Takže první písnička na přání. Pro koho? Tady pro domácí šéfa. No. Takže se to nelíbí. Nelíbí se jí to? Líbí. Líbí? Takže písnička pro Leilu, zároveň krásná věc. Děkujeme, děkuji já. Děkuji. Krásný. Děkuji. Takže další písnička. Jakou chcete? Jakou chcete vy? Asi dá si do maja. Jdeme si to do čálu meso. Jdeme špagě mamou. Kámo tato kámo penělen. To nechceme sabou. Vecina,
Leona znáte, ne? Leona. No, Leona znáte, ne? Já neznám. Nebo Chai Channel. Nebo Chai Channel. Jo, to je já jsem taky jedno video. Chai Channel. Chamo te por ostarme, no quiero ver. Volver a tu mano, mano que amé, só que yo. Saboroso tu que me quedo vivo. No quiero a tu mano, mano que amé, só que yo. Prostě bomba. To je krásný hlas. Děkuju, já To je se od Boha ten snažím. hlas. Asi jo. Máte A mi fakt. asi Bůh fakt, že tady to dal Bůh. Já mu za to moc krát děkuju panu Bohu, že mi dal takový krásný dar. Jinak byste asi No, nemohli asi tak, zpívat ne. a rád vám No jo, no. Sado que amor nos achava. Prida Yuri premam de quiela. Pau niebos premam de quielas. Premam de sala. Sado que amor nos achava. Prida Yuri premam de quiela. Pau niebos premam de quielas. Premam de sala. Sou pesadinha, sons que ladia, atiro corcoró. Sou pesadinha,
Takže děkuju vám moc krát. No, já si chci zeptat, teda, jak mě dlouho posloucháte teda? Už právě, že dlouho. Jak dlouho? Hodně dlouho. Fakt? Nevím, jak začaly ty první písničky. Počkejte, ale první písničky byly s Pavlem Pužou. Jo, Pavel Puza, nebo jak se to jmenovalo? Street Band jsme se jmenovali přece, ne? Takže Pavlíku, já tě zdravím tady u rodinky. A to byla prostě moje první kapela, no. Pak vznikla vlastně Miroslav, Gadžor, Mirek Gadžor se jmenoval, to byl taky kytarista, jsem ho hrál, Miroslav Gadžor. A potom jsem se nahrál s Martinem Pečem. Jsme produkovali asi 4-5 let, no a potom jsem přijel do Čech. A tak vlastně jsem v Čechách, no. Od roku 2015, no. Tak se chci zeptat, co vám přináší moje muzika do života. Radost. Radost. Rádi posloucháme tvoje písničky. Takže to mě moc těší, to jsem moc rád. A já se budu snažit ještě dál točit, zpívat, dělat tu radost. To je dobře. Kluk má taky rád vaše písničky. Kluk váš. Teď mu bude 33 v dubnu. Tak to super. Tak bude mi krásný Kristovi leta, jako mám já teďka ano, taky. Ano, přesně tak. No. Tak potřebuji taky napřání. Natočíme. Všechno zveřejníme. Ano. Už jsme skoro u konce. Ale mám tady ještě pro vás něco, děti. Mám pro vás dárky, které udělala moje paní Ivetka pro vás, balíčky. A vaše maminka mi napsala, co máte rádi. Takže jsem se snažil vám to vše sehnat. A já vám to předám. Tak. Mám tady Rozárka. Rozy. Tady. Rozárko, pojď. Až dudliky Ježíš. To je pro tebe. Jak se říká? Jak se říká, Rozár? Takže to také zvednu, aby ti to nespadlo. Tak. Řekni děkuju. Tak, mám tady další. Matyáši. Není zač. Tak. Mám tady Eliška. Eliško. Není zač. No já mám tady takhle 2 dálečky a to je pro Leila. Takže pro Leilu jsem si vzal, on říká, psala mi má rád míč a dali jsme nějaký sladký. Takže... Není zač. Jsem rád, že máte radost. Bude mi, ne? Já jsem vybral takhle, protože vlastně, že nemocná, tak vlastně, co jsou hodně barev, tak jsem si řekl vlastně, že... No, ona už jede. Ví to půjde jako víc do očí, ten míč, víš, jako... Tak co, máte radost? Bo tady Mikuláš, víš, tak to berte, tady byl Mikuláš, ne? Tady dopředu. Děkuju. To je pro mě. Jo, děkuju. Ty to chceš otevřít? Jo. Lejlo. Jo, se budeme fotit. Budeme se fotit. Koukej. My bychom ti teda chtěli poděkovat za to, že jsi k nám přijel. Není vůbec za co. Že jsi nám udělal radost, hlavně holce. Jsem rád, to jsem fakt moc rád. Hlavně jsem moc šťastný, že jsem mohl udělat, mám tu radost v očích. A děkujeme za dárečky. Není vůbec za co, to bylo o mojí paní, která vám udělala doma domácí dárečky a
Určitě se uvidíme na další akci, nebo... Určitě jo. Krásný. Jo? Jo. Tak to jsem moc šťastný. Tak jo, tak já jdu teda už konečně po dlouhé době domů. Jsem tady od rána, jsem tady točil 2 díly, to jste viděli v 5. díle a dneska už jsme v 6. Tak jo. Takže lidičky, viděli jste to. Bylo to krásný, ale zároveň to bylo i smutný. Takže děkuji rodině Hučkovým za to, že mě pozvali. A byl jsem moc šťastný, že jsem mohl dát tu radost v očích, hlavně Lejle, protože ji znám. Točil jsem jí pár písniček na přání a jak jsem viděl naživo, srdce prostě bolí. Jsem z toho smutný a já pokračuju už domů. Byl jsem tady dneska točit 2 díly po 5. kde vidíte tady, 5. a dneska už byl 6. díl. Takže se dejte prosím vás odběr, like, zvoneček a já pádím domů. Už konečně unavený. Tak jo, ahoj.